neum toho řidiče. Ano, problém mezi volantem a pedálem. Mně se to na Saxu stalo, já jsem zaparkoval, chtěl jsem zařadit rychlost, ať mi to jako místo ručky. Jo, to tvoje Saxo by tady jaký dobře. Jo, to by byla pecka, no. Že já jsem uvažoval, že si Saxo koupím, jenom on už nejde sehnat. No, taky jsme ho hledali. No, to je jako nesehnatelné. Tak Japonci jsou pecka.